Haló? No pusinko, máš doma babičku? Jo? Zavolej mi, prosím tě, no? No? To je doba. Je to možný? No! Zdeničko! Zdeničko, to jsem já! No! No, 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 no. Jo. Taky špatný, taky. Všechno špatný, Zdeničko. S kým mluvím? Všechno špatný, Zdeničko. Já ti nevím. Nevím, co budeme dělat, musíme věřit. No, co ještě? No, ještě další. No, pamatuješ na mýho tatínka? No jo, viď. Jo, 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 zlatý člověk, no. A pamatuješ na ty hodinky, jaký mi dal ty zlatý hodinky, viď? Zlatý hodinky, tak představ si to, Zdeničko. Oni nejdou. Ne, vůbec nejdou. Ani tík. Ale Zdeničko, volala jsem. Volala nějakou rychlou službu, no kdy to bylo? Minulý pátek. No ještě nepřišli, tak na ně tady furt čekám. No. Počkej, Zdeničko. Něco slyším, možná, že už jdou. Zdeničko, už jsou tady, tak pa, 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 pa. Já ti potom zavolám, jo? No, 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 pa, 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 pa. Ať jsme tady, paninko. Dobrý den. Tak kde pa to máme, ten zázrak? Pěkný to tu máte. Dáte si kafe? Dělejte si škodu, paninko. Epa, kafe, po kafi se nespí. Tak tady jsou, po tatínkovi. No jo. No jo. O se hned pozná. Starý krám. Bude to opravit? Paninko, co člověk vyrobil, to člověk taky opraví. Nemám recht? Přesně. Tak co, matko? Máte nějaký nárovíčko? No, hadičky, štípačky, kombinačky, kleště, cibulačky, automačky. Nech to. Máme snad pinzety, ne? Přesně. Tak poté, holky. Počkej, člověče, máš to suchý. Zvlhči mi to. No. Tak, to bude osička, co? Prosím tě, ty osičko. Nejdřív sklíčko, potom mlíčko. Tak, pozor. Bacha na střepy, Vašku. Dobrý. Chceš si to vyndat? A vyndej si to. Člověče, se mi zdá, že ta osička je nějaká vyboxovaná. Není vyboxovaná, sním tě. Když ti říkám, že je vyboxovaná, tak je vyboxovaná. Já ti říkám, že není vyboxovaná. Já jen, aby ta pružinka nevystřelila. Sním tě. Ta tam sedí jak přišitá. Čověče, nesedí. Chceš si to vyndat? Pojď si to vyndat. Sím tě, utej. Sím tě. Ha. Tak, pozor. Hernajs, vyndej mi to. Sím tě, pukáš. Stalo se něco. Klid, matko. Bacha, ti to nevystřelí. Syn tě. Tak, pozor. Dobrý. Nice. Syn tě, vyndej mi to. Syn tě, ukáž. Bacha, ti to nevystřelí. Syn tě. Tak, pozor. Dobrý. Nice. Vyndej mi to! Syn tě, pojď si k tomu světlu, ať na to vidím. Pozor na ty
trošku Masarykovi. No, klid, matko. Hernaj, šlapeš bábě na cibule. Tak. Machá ti to nevystřelí. Syn tě. Tak, pozor. Tak. Co? Tak asi půjdem, co? To tady taky, víš, pod směr. Přesně.